obrovský. No to jo. Jste všechno na úrovni, jenom to je petardy. Není to. Trošku to vypadá. Peťa. Peťa. Vědíčko, buď mu chybí dva prsty, nebo se spletl. Tak, občerstvení bude připraveno. Já jsem se lehnil, ztratil se. Čelou, kdo to mám pro mě, a až ho teď vidím, tak se vytá sakra. No já tam pojedu. Náš hlavní raketýr. To máš Peťorový? Ne, to je tyhle starý. Pro mě? Jaký? Já si vždycky hodím bombu. Tak já půjdu taky a uděláme souboj. Bacha, tam to největší díry, tady na začátku.
uleď papírek. Já radši zapne za 3 dní. No ne, to se musí měnit po těch 3 hodinách. Jistě, že ho narůstá, já nevím. Ještě nepozdravili, co? Pěkný. Tak vidím, že seš... A poletíš? Vyspanej, jsi dobře vyspanej. Dospal jsem to. Poletíš ty? Tohle letěli jsme spolu, že? No, včera, ale... ne, včera ne, především. Ve středu, ve čtvrtek? Ve čtvrtek. Já s tím radši ne, já to nemám ještě. Dáme pokus. Jak dělají snajpa? Vím, koho myslíš. A doma mám, doma co lítá mezi židlem, mám to. Já jsem tě právě vzal. Ahoj. Máš tam dozadu. Už aj, dobrý.
auta. Nechte si chutnat. Zas budem televizi, jak žerem. Jo. Čekám, až Peťa přistane. Pro nás kardiaky.
To by muselo leto teď stejit. Tak, doplníme pesticidy. To by to tlumit tu reakci, no? Protože mě to zajímalo, víš, no. Sype taky mouku s těma skloneckama. Už je to udupané, to už by to mohlo lepšit. Ahoj. Acha, veďa letí. Praškujem. Jesir! Nádhera! Teď to bylo vidět. Ty potvory. Dalo by to. To by... Víš, co jsme přejít tam kluci už naháze. Super. Yeah.